Vystoupením kytarového dua Jiří Svoboda a Fred Benedetti odstartovala série koncertů chebského kulturního léta, která se letos koná ve dvoře za základní uměleckou školou v Židovské ulici. Chebský rodák Jiří Svoboda, který už přes 20 let žije v Kalifornii, a jeho partner, který má pro změnu kořeny v Japonsku, divákům předvedli zajímavou směs originální etnické hudby z celého světa, od melancholických balad až po divoké rytmy flamenka. Dvojice brilantních kytaristů ze San Diego společně koncertuje už 12 let a za tuto dobu stihla vydat několik CDček a absolvovat úspěšné světové turné. Koncerty chebského kulturního léta budou nyní pokračovat až do konce prázdnin. Ve dvoře v Židovské ulici se postupně objeví například symfonický orchestr z amerického Ogdenu, chebské kapely Yardis Band a Van Eyed Band nebo karlovarští Blue Condition.